No hele, tak nám vyprávěj, co tě přivedlo k tomu rození doma. Mně? No, že jsem chtěla rodit podle svých představ a měla jsem pocit, že jako na nich není nic závadného a ty porodnice si myslely, že je. Tak. Ty jsi zažila porody v porodnici jaký? No jakoby dobrý, ale byly takový, nebyly moje, no. Amo se narodil jako první doma a bylo to úplně jako bez jediného stínu negativního čehokoliv. To bylo prostě tak jednoznačně pozitivní, až jsem si pak říkala, že jako, že to ani tak pozitivní asi být nemusí, jako, že samozřejmě může někdy se něco dít, to se, jako, ale tohle to opravdu tam nebyl jediný, třeba z mý strany jediný problém. Jo. Jediná negativní myšlenka, já jsem taky byla připravená na to, že když najednou moje pocity budou říkat, ježiš, radši půjdu někam jinam, tak prostě půjdu, to mě ani, jsem s tím počítala. Ale při tom porodu mě to teda vůbec ani nenapadlo. To nikdo nepochopí, než ten, kdo rodil doma, nebo ten, kdo se do toho dokáže dobře vžít, nebo ten, kdo rodil v porodnici a prostě je vnímavý, nebo je vnímavá. Tak ten porod, když se do něj nezasahuje a když probíhá tak, jak má, tak to se nedá s tím porodničním porodem srovnat. To prostě je úplně něco jiného. To je pocit naprostýho bezpečí a ten pro mě je porodnice pocit naprostýho nebezpečí. Jako dokážu si představit, že bych si vzala několik metrů různých látek, do něčeho, něco si tam jako vytvořila, zhasla, vyhodila lékaře třeba aspoň do židle, aby se mě nedotýkal a porodila bych, jo. Ale musela bych si to plně přizpůsobit, vůbec to není možný jako si představit, že tam může někdo spokojeně porodit. Ještě mě teda hrozně vadí, že u nás se bagatelizuje ta psychika, která u porodu prostě opravdu hraje roli. Výzkumy uvádějí více než z 80%. A nejsou to jako matky, které to uvádějí, jsou to výzkumy. Tak já nevím, proč to jako někdo doteďka nebere vážně, protože to je prostě obrovská věc. Vincek se narodil v Uřiněsi a Amos v Praze, víte. No. A byly tam jako děti u toho? No jo, no, když se rodil Amos, ten první, tak byl Jonáš s Maxem, byli v kuchyni, já jsem rodila v pokoji. Ale nebylo to tak, jako, že bych řekla, běžte pryč, maminka rodí, ale no, hele. Že prostě to tak vyšlo, že jo. Zrovna tam bylo. Protože na to čerky děti víš, jako co o tom vlastně si jako myslel. Nebo prostě nějak, víš? Myslel jsi o tvojí maminu. Jo, až je totálně nevhodnej, protože většinou to hrozně sparovuje. Ty jsme se tady s tím nabete, teda pouze holky. Maxe jsem se ptala, protože on přitom, já jsem rodila tamhle, a on tady seděl u stolu a něco si hrál nějaký hry a četři. Tak jsem se ho potom ptala, jestli mu nevadilo, nebo jestli mu nepřišlo blbý, jak jsem mu toho řvala, jestli se nějak nebál, nebo tak. A on hodně udiveně se na mě koukal, že rozhodně ne. Říkal, že prostě, když se rodí, tak se řve. Tak to bylo hezké. Pět, asi jo, na sobě dva. Někdo hlídá? Tam byla moje máma, to, co jsme jí teď viděli. Jedla s nima rybíz, protože ona pro mě, já jsem tady byla za kopcem na chatě, ona pro mě přijela, když jsem mi zvolala, že rodím, tak pro mě ráno přijela. A ještě jsme natrhali spolu rybíz a uvařili jsme něco nějaký malinový čaj a tak. A pak jsme naskládali ty děti ve spacákách do auta a jeli jsme do Prahy. Takže oni se zobali ten rybíz a tak jako se tam jako veselé štěbetali. Ještě jsem slyšela, jak jsem tak jako upila, kousala jsem do průběžného křesla. Tak jsem slyšela tu mámu, jak říká, hele, porodila vůbec nic nevím, to si musíte zařešit sami. Tak to mě hrozně pobavilo, jsem se tam smála. Doma poprvé a ona chtěla u toho bejt. A tam byli s mým mužem vedle, tohle právě řešila a najednou ten Amos se narodil, já jsem jenom zavolala. Ty děti, to bylo teda úžasné, že to byly malé děti a obě dvě začaly hladit to miminko. Já jsem je prostě zavolala, miminko, a oni přišli a to bolezný, oblencaný krvavý dítě začaly oba hladit. To mě připadalo teda úplně úžasné, nebylo tak jako tak strašně přirozené. A
teprve až když ten Vincek šel spát a ten dům se ponořil do takového šera, tak se to opravdu rozběhlo. Že jsem si říkala, že to tělo čekalo na nějaký klid, který opravdu potom úžasný nastal. Takže já mám pocit, že Vincek přišel do kuchyně v okamžiku, když ta Ela už byla asi 10 minut na světě. No. Že jo, Vincku, že jsi přišel a Ela už tam byla. No. A co? No, jak to bylo? No, dobrý. Dobrý, jo. Líbila se ti? No, docela. Docela, jo. No, tak řekni, jak to vypadalo. Holky tam nebyly, tak to nevědí. No, já už si to zase tak nepamatuju. A nevím, byla na ní placenta. Byla na ní placenta, jo? Telej, já jsem hned, jak jsem tam vlezla, tak jsem je prosila, že bych ráda podepsala, že teda už opravdu rodím, což jim bylo úplně jedno. Podepsala, vyplnila se mnou všechny takový, jako ptali se, čím je manžel? Jo, jo. A jako velice pomalu, já nevím, jak, jako, já jsem opravdu už měla tu hlavu dávno téměř venku. A asi... Jak jsem měla ty šatičky právě a ty botičky, tak oni prostě mysleli, že jenom tak vypadám. Nebo že teda tak vůbec nevypadám, takže... No a kde je Ela? Dole v kočárku, potichu. Takže se mnou tohleto pomalu vyplnili a já jsem jim říkala, že bych ráda se vzdala veškerý medikace, kterou jako na mě mají uchystanou. A to byl první, jako stemněly obliče těch mých vrstevnic, jo. To byly mladý porodní asistentky, já jsem si říkala, to bude dobrý, jsou tady jako mladý, milý. Tak okamžitě, od té doby už nebyly milý vůbec, ani chvilku, v Podolí. V docela jako příjemný jinak porodnici. A byly okamžitě moje takový fašistický nepřítelky, některý jako věděli, že jim tam umřu a že oni, já nevím, jestli z toho budou mít průser, nebo jako proč jim to tak vadilo, že umřu, ale každopádně si tím byli jistý, nebo se na to těšili, já nevím, vypadalo to prostě tak. A strašně jako toužili mě různě strestat za to, jako co jsem si to dovolila, že jako to si matky takovýhle věci nerozhodujou. A taky jsem nechtěla, aby mi to dítě po porodu někam odnesli. Takže okamžitě, jak ten Max se narodil, tak jsem si ho takhle jako vzala a už jsem ho nikomu nedala. A to bylo další, to bylo prostě konec všeho. Oni asi půl hodiny, než pochopili, že opravdu jim ho nedám. A naštěstí násilí nepoužili. Já jsem potom potkala i matku, u který použili násilí a který to dítě v Podolí vyrvali. Jo. Ale v tom samém roce, ale nevím, jestli přede mnou nebo po mně. Tak násilí nepoužili, takže za půl hodiny, když pochopili, že jim ho nedám, tak mu změřili hlavu u mě, zvážili ho těsně vedle mě, prostě změřili ho těsně vedle mě a dali mi ho. Taky jsem si potom porodu sedla a držela jsem ho v náručí a přišla nějaká sestra, to bylo třeba hodinu po porodu a říkala, prosím vás, to si nemůžete takhle po porodu sedat. To naše lékařská péče ještě není na takový výši, abyste si po porodu sedala. To si prostě lehněte jako všechny ostatní matky. Tomu jsem se myslím dokonce už i smála, ale při tom porodu vlastně to moc srandovní nebylo. Můj muž byl z toho úplně vyřízený, protože nesnáší konfliktní situace, takže když nám téměř hrvali dítě s rukou, tak on opravdu mě potichu říkal, hele, tak nedáme jim ho. Jako to v tu chvíli jsem si říkala, sakra, to ne. Tak naštěstí ho jako nepřemluvili, ale bylo srandovní, že po tom porodu tam měli takový ten rituál, že teda už jsou zase všichni kamarádi a přinese se nějaká sklenička šampaňského a chlebíčky nebo něco takového. Možná, že už to zrušili, to nevím. Ale právě když jsme tam jako my prožili tenhle svůj porod, tak tam nakoukli a řekli, vy asi nejíte šunku, že jo? tehdy jsme řekli, že jo, že jíme šunku, nebo že manžel rozhodně jí šunku, že jí všechno. Tak to bylo.